Zdar, tady Janza, vás vítám u dalšího bombastického pokračování z našeho dobrodružství tady z Arku na Extinctionu. A jak už jste určitě z názvu videa poznali a z náhledňáku taky, tak dneska se budeme věnovat obraně orbitálního dropu. Orbitální drop vlastně vypadá takhle. To znamená, tohle to je, že klasika, orbitál prostě. Tohle to vám spadne z nebes, protože tady vlastně obyčejný dropy jakoby nejsou, ale je tady takovýhle orbitální, to znamená, on spadne jakoby jakoby z vesmíru, jo, s tím, že teďka během chvilky, jak se tady kolem něho posouváme, tak by se měl aktivovat, to znamená, vystrčí se z něho takový štít, on teda teďka dopad, takže to možná bude chvilku trvat, ale vyleze, a už, vidíte? Vyleze z něho takovýhle modrý štít a teď budou chodit korapnutý dina a my to budeme muset udefendovat. Tahle ta lokalita je super v tom, že de facto z těle těch směrů jakoby ze zadu je krytej a tady ze předu nám budou chodit jakoby vlny nepřátel. My jsme na modrým, což je nejjednodušší varianta. Pokud byste chtěli, a tak to napište do komentů a my vám ukážeme samozřejmě, jak se dělají i ty těžší dropy. No a teďka odsaď po různu takhle se budou trousit prostě korupnutý dina a budou chtít rozšupovat ten štít. Ve většině případů je lepší, když ten štít jakoby zhoděj, protože ten drop sám o sobě má nějakých prostě tady 10 000 HPček, jo. Ty větší mají samozřejmě víc. Je lepší, když ten štít zhoděj, no tady jdou zrovna jenom dila jako jo, v té první vlně, takže to nebude vůbec jako obtížný pro nás tady pořešit. Takže tohle to není vůbec jako nějaký tryhard nebo něco, že by to prostě bylo nějak obtížný. Jo, tady se jenom vyřešej tyhle ty dina. Tak, heleme se, tady se nám něco spawnulo, ale to si myslím, že nebude k tomu úplně. Tak, když vám ten štít zhoděj, pořád ještě musí jakoby doletět, doletět jakoby, nebo rozbit ten drop a dát mu za 10 000 jakoby HPček, že jo, takže úplně na klideček se to dá pořešit. Já jsem si říkal, že by bylo fajn vám to ukázat. Samozřejmě těch modrých dropů padá málo, většinou padají ty dropy jakoby vyšších kvalit, pak je vlastně zlatý, po zlatým je červený a pak je takový fialový. Tak, tenhle ten zvuk vám to udělá vždycky, když tu vlnu doděláte. Tady je vlastně vždycky, kolik jich zbývá, jo? První vlnu z pěti máme hotovou, takže bude ještě dalších, jakoby ještě další čtyři vlny. Teď už by měly začít chodit jakoby větší zvířata, bude tam mezi nimi asi nějaký raptor, předpokládám, nebo něco takového. Tamhle už vidíte ze spodu běží stegáč. U těch zlatých potom běhají rexové, běhají spinové, vyverny lítají, takže prostě ty jsou potom samozřejmě zajímavější, ale principiálně jsem vám chtěl ukázat tohle. Samozřejmě je to výborná, ale opravdu výborná XP farma, takže pokud potřebujete XPčka, domluvte se s lidma na serveru, jestli hrajete sami, nebo jestli vás hraje víc, domluvte se prostě s lidma na serveru a zkuste si to zajít. Fakt jako nebudete litovat, na XPčka to dává úplně kotel a pokud máte managarmera, tak jak mám já teďka, tak modrej dáte úplně na klid solo. Tady můžete vidět, že nám do toho jdou pteráči, takže ty já garmem se smažím. No. Samozřejmě jde to dělat i jiným zvířetem, nemusíte jenom managarmerem, můžete to dělat rexem, můžete to dělat spinem. Jo. Ten managarmer je výhoda na tyhle ty ptery, že vlastně já si je takhle můžu se smažit. No, tam vidíte, že mi do toho šťouchají diláči tady, už je chytají celkem kotel, tak já to tady takhle proběhnu. Jo, ani vidíte, že ty levely nejsou žádný jako extrémy, co tam je, takže ten modrý drop je fakt úplně easy a člověk to prostě dokáže dát sám. Akorát pokud samozřejmě hrajete třeba na serveru, kde jsou jakoby, jak bych to řekl, nehrajete tam sami prostě a může tam vám to někdo vykrást, tak je to takový jako blbý. No, vy to samozřejmě můžete otevřít sami, ale pak to začne tak různě padat, tak když tam někdo přiletí, tak vám to prostě přebere a hotovo. Au, co to je? Kdyby jsem se ani nevšiml, tady byl v křoví. Tak, co teď? Když vždycky dojdete tady k tomu, tak máme hotovou další vlnu s tím, že kdyby tam něco zbývalo, to vám ukážu potom příště, to vám můžu ukázat teď. Tak teď se tady pustila další vlna a jo, teď jenom, že přicházejí, takže za chviličku musíte mě vydržet. Já tady vyletím ven,
Už tady jdou zase nějaký pterové, takže se smažíme ptery, ať nám nedělají rany do štítu. Tak, jeden mrtvej, druhej mrtvej a ten už jde po mně, tady tenhle ten. Tak. A teďka čistě teoreticky, když k tomu přijdu, tak si myslím, že by tam mělo být vidět. Jo, že ještě 35 hostilů zbývá, jo, takže ještě 35 kreatur já budu muset zabít, abych tenhle tu vlnu dokončil. Takže si takhle můžete kontrolovat vlastně, kolik jich ještě je, nebo kolik jich ještě má přijít. Ale jak vidíte, chodějí dila, jo, takže taky nepředpokládám nějaký epický loot, i když dle našich zkušeností je to fakt úplně random, jo, to, co vám z toho napadá. Takže může se stát, že tam fakt dostanete dobrý věci a zase se může stát, že z dobrýho dropu dostanete fakt jako shitový věci, no. Ale snad budeme mít štěstí. Co z toho padá vždycky, tak jsou ty pokébaly takový, to vám ukážu samozřejmě, jak to vypadá. Jakmile to tady dodefendíme. Aha, to jsem ani nechtěl. OK. Tak, pojď sem. Tak dívejte, tady ty můžeme takhle pomrazit trošku. A tohle to je nepříjemný, když dostanu od toho dila vždycky. Teď chvilku nebudu vidět, půjdu si pěkně do štítu. Tak. Za chvilku dojde stamina a za chvilku budeme zase úplně plní. Nemám rád, když na mě flusnou ty potvory. Tak. Mrtvej, mrtvej. Tak, tady máme stegouše. Šup sem. Jo, vidíte, úplně na klid. Jako udělali to tak, aby i tyhle ty dropy byly docela dostupný. I když vlastně nejste úplně extrémní level, tak ať si tady můžete nafarmit nějaký blueprinty nebo lepší předměty a tak. Samozřejmě uvidíte, co z toho všechno padá, já to poberu a pak si to projedem. Podíváme se předtím, co mám v inventu a takhle, teď tady máme hromadu věcí, takže já to všechno dropnu. Tak, jak jsme na tom? Tak, teď to asi vypadá, že nám někde něco zbývá, takže se mrknem. Jo, vypadá to, vidíte, jeden hostile zbývá, jo. Pokud by se stalo, že tenhle ten hostile je někde zaseknutý, že prostě nepřijde, tak ono to nějakou chvilku, jo, on je tady. Ono to nějakou chvilku počká ten drop a pak vlastně to udělá to, že ho jakoby vymaže a pustí vám další vlnu, takže nemusíte se bát, že byste tady museli hledat jednoho dila někde schovanýho. Tak, třetí vlna z pěti, jo. Tak jdeme na to. Šup. No tady už nám letí ptráci. Tak. Ono jak říkám, no ono je kolikrát lepší prostě to nechat padnout, protože oni pak nejdou takhle ti ptráci třeba do toho štítu, ale už jdou rovnou do vás. A je to jakoby daleko zajímavější. Jo, že jakoby nemusíte takhle se zoomovat a odzoomovávat, abyste to pobili. Je teda pravda, že na tom zlatým dropu už je krapítek přepal a my jsme zkoušeli dneska i červený drop a tam jsme teda jako vyhořeli, tam potom jsme normálně museli utíct. I když jsme tam měli dva giganty, prostě všecko, takže byl to docela přepal. Lítali tam vyverny, obrovský levely, jo, třeba 370 a tak, takže nic superovýho, nic, co bychom si užívali, ale zlatý drop dáme už úplně v klidu. Tak vidíte, už mě klesá ten štít, jo. Už mě klesá ten štít, protože mi tady do toho hitujou. Takže štít se zmenšil, protože tady už jich je docela dost. Jo, když se kouknete. A teď to jdu pořešit tady z bočku. Jo, všecko je vyřešený prostě. Na klideček. Ale štít se zmenšil, protože už dostal nějaký damage, tak už není tak velký. A za chvilku, když bych je nechal do toho mlátit, tak ten štít padne. Možná bychom to mohli zkusit udělat tak, jo, vidíte, už padá. Už zase se posunul. No, možná to zkusíme udělat tak, že prostě fakt počkáme. Jestli oni ho zničej, protože přece jenom jako 10 000 HPček je docela v pohodě. Tak. Diplové na klid. Nebo dilové na klid, tak. No ono většinou to vlastně dělají i na vrchu ti pterové, že jo, co tam jsou. Tak vám do toho dávají damage, koukněte kolik jich tam je. Tak. Se smažit. Nemáme staminu. Se smažit, tak. Tak, teď tady do mě co si jde. Tak. Tak, šup, se smažíme tady toho. Tak dělej, já nemám staminu, OK. Protože do mě pořád se drbe tady tenhle ten humusník. Tak, šup, co ty? Teď jdete dva ještě kluci, tak pojďte. Tak, jo, vidíte, furt mi do toho prostě hitou. Já jsem v klidu, zvíře je v klidu, prostě nic.
musím obříkat na staminu, abych mohl se smažit tady toho. A vidíte, furt se ten štít prostě zmenšuje podél toho, jak do toho hitujou. A jednou se prostě stane, že ten štít úplně zmizí. Tak. Šup. Ale to asi nebude náš případ teďka. Co tam máme? Kaž zbývá? Ne, už se motá. Jo, jeden nám zbývá, takže jeden tady někde zase bude. No, tady ne. Tarik, jo, Tarik. Tak, super. To by se měli a jdeme další vlnu. Tak, čtvrtá z pěti. Tak, teď už by zase možná mohlo trošku přituhnout. Staminu máme plnou, já tady vydropu. HPčka se nám skoro nehly, takže to vůbec neřeším. Tak, všecko dropneme, co tam bylo. Jo, kůže, keratin, prostě ty corrupted nody a tady tyhle ty věci to nepotřebuju vůbec. Tak, pojď kamarádičku. Uvidíme, jak ten štít bude vypadat prostě, když nám do něho párkrát hitnou. Ještě jestli nám padne nebo ne. Jo, protože vlastně pak se děje jenom to, že vy si stoupnete takhle před ten drop, před ten orbitální dropík, jo, a stojíte a oni jdou do vás prostě, takže je to daleko jednodušší, mně přijde, než tady takhle běhat za těma pterama, kde si co si, protože oni pak přiletí, že jo, k vám dolů a vy jenom se smažíte, no. Takhle to takový otravný. Tak šup, další vlna, tak jdeme na to, dámy a pánové. Vesměs tady jakoby toho moc nepadá, ale jediný co, tak vlastně XPčka, jinak z těch kreatur nepadají moc jakoby dropy, že by padaly něco lepšího, že by vám třeba padly nějaký modrý gatě, nebo něco jako to vůbec. Jo, jak se kolikrát stává prostě z normálních dinů, že vám padne třeba, nevím, modrý látkový věci, nebo zelený, že jo, to je častějc, nebo krumpáč, nebo něco takového, tak to tady moc nepadá. Spíš vůbec než moc. Tak. Šup. Tak, je mrtvej. Tak, tebe se smažím. Tebe se smažím. Tak, už zase běžej. Jo, tady fakt jakoby je to výhoda v tom, že ten modrý drop fakt zvládnete sami. Jo, napište mi pak do komentářů samozřejmě, pokud byste chtěli vidět větší ten drop. Že můžeme jít postupně, můžeme jít třeba zlatý příště. Pak můžeme, až se trošku vylexpíme prostě a uděláme zvířata, tak můžeme jít červený. Jo, tam půjdeme už potom s gigantama. Už ten žlutej je potřeba aspoň, aby jsme šli jak ve čtyřech lidech. Že tam už toho chodí fakt dost, chodí tam paraceři prostě, koruptnutí. Ale to už jako není level tady 20, 18, jo. To už jsou třeba levely prostě, já nevím, 250, jo, 150 prostě, fakt jako velký levely. Tak, zbývá nám poslední, tato vlna byla taková trapnější než ta minule. Tak se jdeme podívat, kde máme toho posledňáčka a opět je tady za tímhletím šutrem. Tak, máme hotovo. Tak. Poslední vlna, pátá z pěti a jdeme na to. Tak, já mám žízeň, tak se napiju. Tak, pohodička. Tak, hele, se tady už je další pán na holení, že jo? Ty tam ani neleď, kámo, to nemá cenu. No, tady máš. Level 1. To je nic. Tamhle nám něco jde? Nejde. Tak. Tady jde nějaký raptor. To hnedka se smažíme. 11. Na klid. Co, tady ještě nic nejde, ne? Se nám to teďka někde posekalo. Tak. Jo, jak vidíte, úplně bez problému se tenhle ten drop dá solnout, jako nepotřebujete na to víceméně nic. Tak hop, já jsem dostal level, to je paráda, to se mi líbí. Tady toho dáme, tam na ty dva prostě nedosáhnu, že jo, na arc klasicky. Takže uvidíme, třeba nám to zhoděj, ten shield, a my bychom si taky ukázali, jak to vypadá, když to zhoděj. Asi je nechám tam na vrchu, uvidíme, jestli se nám podaří, aby to zhodili. Jo, už to zhodili. Jo, vidíte, takže už je to zhozený a teď oni jdou automaticky na mě. Takže já si tady stoupnu takhle před drop. Já si drop nehituju, což je rozdíl od té vejny, jestli jste už viděli tu element vejnu. Tak tam bacha, tam si to sami hitujete, ale tady si to jakoby sami nehitujete, takže můžete být úplně v klidu. Já tady pěkně takhle tady u toho budu. Tak diváči mi to nerozbijou ani omylem.
jo, a jdou po mně. Všecko teďka půjde po mně i z toho boku, protože tady předtím stojím a nežděbou mi do toho štítu, takže to nemusím obcházet. Jednou za čas, když tady budete sami, tak vám doporučuji, zkuste si to obejít, jestli se vám tam někdo nedobejvá. Ale ODS complete, takže orbital, jakoby drop defense complete, že jo. A teďka k tomu musíte přijít, k tomu dropu, a zmáčknout, jakoby vyhodit itemy. A teď uvidíte, co to bude dělat. A už to padá, a takhle se to kutálí prostě, a tolik toho je. Takže, pobereme a pak se podíváme, co máme. Wooden pilar, chytin, stone, takže. Super, tady tyhle ty shity můžeme hnedka vyházet, já vyhodím i tohle, zatím jediná dobrá věc je tohleto, relativně dobrá věc. Tak, co máme tady? Nějaký tyhle ty, Gilmaska, Pike, Spark Powder, OK. Nic moc, co tady máme dál? Pokéball, Stony, Gatey. Mastercraftový legíny. Hele, fialová kuš, tak to je super. A je to blueprint, takže paráda. Takže tohle můžeme vyházet. Tohle můžeme vyházet. Máme 4 pokébaly. A ještě nám zbývá jedna strana, co popadala. Hele, Doriku, sedlo, spajky, boty, chestplate, tohleto. A co máme tady? Chytinový chestplate. A kejky, tak za ty jsem třeba rád. Na ovečky. No, a to je všecko. Takže takhle tak vypadá, jakoby... Defend dropu, tohle byl teda modrej, ještě jednou, když to zhrnem, že jo, když se podíváme, tak dobře, když nebudu brát ty stavěcí věci a nebudu brát tady nějaký chytin, tak jedny boty chytinový, chytinový armor, 6 opečenýho jakoby masa ovčího, to není špatný, to se může hodit, tohle jsme měli, fialovou kuš, co si můžeme udělat, jaký má damage, 194 a já mám tady tuhletu. A ta má 156, takže ano, je lepší. Hele, sedlo na dedikuse, může se hodit. Tak, gilíčko, blueprinty, hotové věci, zase blueprint. Na pike 174 není špatný a na pachyrina sedlo, blueprint, není špatný. Hele, tohleto pryč. Kejky, dobrá věc za mě, může být. Spark powder, no, lepší než drátem do voka. A samozřejmě ty pokébaly, takže ty dostanete vždycky. To se mi ještě nestalo, aby prostě ty pokébaly jako by v tom dropu nebyly. Takže ty dostanete fakt jako úplně pokaždé. Nestalo se mi ještě, aby fakt z dropu nebyl pokébal, takže pohodička. No a já samozřejmě vám teďka půjdu ukázat, jak to vypadá u nás v běžce. Tady musíme teďka opatrně, protože nám nerfli managarmy, takže už se s nima nedá lítat tak jakoby neomezeně. Teď mají dost jakoby nízkou staminu, i když jim dáváte do staminy, tak dost to žere. Tato věc, jakoby to driftování takový, nebo jak to nazvat. Tak šup. Paráda, vyházet maso, i když něco si necháme do krmítka. Ale z toho kejku mám fakt radost, protože ten se třeba dělá blbě. A pokud chcete jakoby breedovat ovce, jo, tak jak říkám, ten cake prostě se dělá docela obtížně a je lepší si ho prostě takhle vzít z toho dropu, než ho třeba craftit, teda aspoň za mě, jako já to mám takhle určitě. Tak ten jde pryč, kam si tam, tak ho tam necháme. Tak a už jdou po mně, že? A já jim neuskočím, protože nemám staminu. Tak šup. Paráda. Takže to máme, počkáme si na staminu, doufám, že tam po nás se nerozejde tamhle ten Reaper King 5, pětkou se na to podíváme, ne 5, ale no počkej, to není Reaper King, tak to je pojíčka. Tady dost často bývají Reaper Kingové, tady v této části, a samozřejmě tady bývají giganti, a sem tam se tady taky ukáže vyvec, a to potom jako není úplně příjemný, no, jakoby na vyvernu, když ji nemůžete uletět, a tady jsou, teď o tom mluvím, giganti, rexové, tady je to takový blbý místo, no, potom na ten přechod, jakoby, přechod jinam. Ježišmarja, ale ty vole, tady tohle je. Počkej, pojď sem a tady mě dobí staminu. Ty vole, fuj, vidíte to? Ty vole, tak tam bych jako nechtěl padnout, ukáž, kde jsme. No, musíme tady přes ten shooter nahoru, no. Počkáme si na staminku.
Hop. Tak. No a tady, ne. Ještě pojď, já nemám staminu, já padnu tady dolů a tady to taky jako bývá docela hnus. Tak, tam už je náš sladký domov. Tak, šup. Ale možná půjdeme pomaličku. Jinak tady taky dost často padají dropy, tady v těchto těch místech. Takže stačí pozorně sledovat. Ono je to slyšet, ať jste kdekoliv na mapě, tak slyšíte vlastně, jakoby, že padá drop. Takhle, abych nekecal, kdekoliv. Nevím, jestli to je slyšet v podzemí, na povrchu to je slyšet. Jedno, jestli jste v zimě nebo ve městě, nebo na poušti, vždycky slyšíte, že padá drop. Jestli je to slyšet jakoby z podzemí, to nevím. Pokusím se vám to zjistit, jestli budeme dělat nějakou příští epizodu, kde třeba budeme dělat nějaký další dropík, tak ten defend, tak vám to určitě řeknu. Každopádně musím říct, že je to superový oživení té hry a de facto jakoby vybojovat si ty lepší předměty je za mě úplně super, protože tahle ta hra jakoby je dobrá, super, všecko, prostě jsou tady nějaký bossové a tak dále a tak dále. Jenomže tady vždycky je pokaždé jiná odměna, jo. Je to, přijde mi to jak takovej trošku, a teďka doufám, že se na mě nebudete zlobit nebo něco, když řeknu, ale takovej trošku jakoby RPG prvek, že de facto je to rozdělený jakoby, že jo, něco jak na dungeony, protože jednou je to prostě zelený, jednou je to prostě modrý drop, jednou je to prostě červený, jednou je to fialový a všichni mají různou obtížnost a samozřejmě vám z toho padají různé věci, jo. Takže to je takový trošku RPG prvek, kde vlastně ty dina, který si na PvEčku jako blidíte a tak, tak teď už k něčemu jsou, protože vlastně vám dopomůžou k lepším věcem. To znamená, už to není tak, že máte jenom jakoby Rexe třeba, já nevím, s 1000 damage plácnu, jenom jako na parádu, protože ho máte, ale už se dá reálně použít. Jo? Druhá věc, která tady je, tak jsou vlastně takzvaný element veiny, to pokud byste chtěli hodit, to pokud byste chtěli vidět, tak zase hoďte mi to prostě do komentáře pod video. A pokud tohle to bude mít, já nevím, pokud samozřejmě budete volizovat lajky a bude se vám to líbit, tak můžeme na ty dropy chodit častěji, protože myslím si, že to není nic proti ničemu. A tady mě zase útočí prostě Mana Garmer. No a já nemůžu, protože prostě nemám staminu. Tak, ale nemůžu to pustit na neutrál, nemůžu, protože to by se mě rozletěl do dní, ten už mám hotový. Tak on uletěl někam do pryč, nebo kde je? On se vrátí, ne? Za chvilku. Tak. Pojď, kde seš, ty pitomče? Seš tady někde? Jinak tam mám, nebo dodní ksovník mám hotový, že jo? Můžete vidět. Tak, teď se kam si probugoval Dacan, tak počkáme, až přijde ještě jednou a dosmažíme ho. Takže, gacha už mi sbírá pěkně vývršky, padá to z toho, vlastně z té budky to všechno padá dolů a gacha mi to pěkně pozbírá a já si z toho pěkně potom udělám krystaly. Tak. Šup, jdeme si dát kejky do toho. Doufám, že už nepadne pitomec. Tak. Slyším s duchem, jak letí. Ne, dobrý. Tak, jak můžete vidět, mám tady ovčáky, jo. Cooked fish meat, no. Jo, hele, tak tohle to ti můžu dát. A ta se chce projít, takže budeme mít imprint na ovcích. Mám tady poměrně dost ovcí, ovce tady mám proto, protože vlastně budu je chovat jakoby na maso, takže vždycky co mám, tak berani budou na maso a ovečky ty budou potom do stáda, tak jak je to, jak to bývá normálka vždycky. No a vy budete mít ještě jeden takový malý bonus a to, že ještě uvidíte, jak se nám narodí tady megatérium malý. Jo, dívejte, kolik už mám těch prostě. To už fakt jakoby těch pokebalů je potom dost a nikdo se potom moc nehrne. Z začátku je to jako super item, ale potom už toho jakoby moc není. Padají z toho i nějaký džerky, takže dá se, už vidíte, mám tady 15 masa. Co je super, tak jsou ty kejky, protože v momentě, kdy já tady uvidím ovci, tak si ji můžu hnedka tamenout. Tak, a tady máme ty blueprinty, no, ta fialová kuše pecká, to budou mít kluci radost. Takže to nahážeme sem, šup. Šup, a nahážem se mi to gilíčko, nahážu si senka všecko de facto. Jo, počkat, tohle ne, tohle si vytáhnu, tohle je na mě, tady do zimy už se mi to zase bude jako malinko hodit, v baráku ne, ale venku, jo. Tak, takže to by se měli, a ještě vám ukážu jednu věc, protože na opening gacha krystalů byl super odezva, tak tady mám prostě jakoby nějaký gacha krystaly, tady mám jakoby primitivní, ale ten vám potom ukážu, a jinak je tady všecko jakoby modrý,
zlatý a ascendantní. Samozřejmě ještě nějaký dodělám, aby jsme nějaký měli, takže nemusíte se bát, tohle samozřejmě nebude všecko. Já tady mám ještě nějaký vývršky. No ty tam klidně ale můžu nechat, ne? To se tam kazí pomalej, si myslím, ukáž. No, 11 a tady? U mě? Taky 11. Takže je to de facto jedno vlastně. Tak, budeme se podívat, jestli tady máme nějakou červenou bobuli. Pokud jo, tak si uděláme pěkně imprint na ovcích. Máme tady nějakou červenou bobuli, pane Megatherium, máme u sebe... A to víš, že máme červenou bobuli. Tak, pojď sem, kdo chtěl tu červenou bobuli? Tak, jedničku, ta se chce projít. Ty chceš červenou bobuli, imprint 100%, OK. Tak, ty pojď sem, ovečko, můžeš se se mnou projít. Tak, pojď, no jo. Pojď, pojď. Tak, pěkně, po bejsce se projdem. Tak, to je on čo, šup, už to naskoč, imprinte. Nemáme na to celou věčnost. Tak, šup, a tam tomu kuketfish mi dávat nebudem, prostě, to je za mě to zbytečný. Tak, pojď. No, ovčáku, honem, honem. Aha. Jak dlouho jako budeme chodit? Kaš, jak jsi na tom? No tak pojď, honem. Chceš se projít, ne? Jo? No tak honem. Pojď se projít. Už se procházíme. Tak dělej. Šup. Někdy je to kousek, někdy to trvá. Cože to chceš ty? Co ti to dalo vůbec, kámo? No, tady u tebe je to úplně jedno, protože zrovna ty budeš na maso. Tak. No nic, holka. To tady nebudeme spolu prostě prodlužovat. Holce prostě bohužel neprojdeš, no. Tak zkusíme to ještě jednou. Jestli když se nerozejde teďka a neskočí tam 100% imprinták. Pokud ne, tak má smolíka. No. Tak ne. Očividně ne. Tak počkat ještě, když jsme v tom, tak já s ním zkusím ještě vyběhnout teda ven. Tak pojď. Furt tam svítí ten dudel. No, pojď se proběhnout, pojď. Tady jsem. No, tady, tak. Pojď, už takhle pěkně hopsáš, no vidíš, už jsi venku. Tak, imprint 100, super, to máme radost, takže máme 100% vyimprintovanou ovci. To je pecka, to nám tady zůstane, to máme jako kuriozitku. Tak šup, protože tahle je holka vlastně, že jo, a holčiny, ty nám budou zůstávat. Tak, šup, odpískneme a teďka nás čeká malý Megatherium. Tak hele, tohle to z tebe ještě vemu, holka, a dám to do krmítka, aby nám ovce 100% odrostly. Tak šup a uvidíme, co to malý Megatherium. Za 56 vteřin uvidíme, jak to bude vypadat tenhle ten drobek. Tak, oviska 16, jo. Vidíte, že ty levly jsou úplně otřesný, ale je to jenom kvůli masu a vlastně, jak když to zabiju, tak z toho mám nějakých 180 masa. Jo, většinou jim dávám do váhy, protože ono na nich se potom bez toho nedá jezdit moc. Tak, šup, hooked fish me, tak kde to jako mám vzít asi, ty káčo. Tak, no, parádička, takže pojď a teď se podíváme, co nám tady vypadne z malého Megatheria, protože já už jich samozřejmě mám víc. No, protože dívejte, já na něj vyskočím a... Ach, pomaličku, ale můžu s ním jet. Takže ho můžu zaparkovat zde. Tak. Šup, na tobě ještě jezdit nemůžu. Tak honem, už ne. Už. Tak 7 vteřin, já si vemu asi maso. A nebo si vemu 100 bobulí. Asi maso si vemu. Já to ani nevím, čím se to krmí, přiznám se. Chtěl jsem to jenom vyzkoušet. Takže vy uvidíte, jestli... se nám zadaří. Megatherium 201, no, ukáž. Tak ukáž, co máš za staty, kamaráde. Follow Janza, tak pojď, vyfollowuj se. Tak ukáž, jak vypadá malý Megatherium. No, odpřesně vypadá malý Megatherium. Úplně takový jako, takový ošklivý mimozemšťan. Vypadá malý Megatherium. Tak, a jak seš na tom? Ale 319 damage. To není úplně špatný, 319 damage a 7000 HPček, to není úplně špatný. Co, budeš žrát maso? Budeš žrát maso. Takže pohodička, takže masíčko si dáš, to jsem rád. Takže tak, já tady můžu konec konců. Počkat, nemůžu tohle teda povypínat?
Nemůžu. Já tady rožnu a můžete se na něho podívat ještě takhle. Takový malý vyvrhelec. Takže jo, dámy a pánové, já bych to tady ukončil. Pokud se vám video líbilo, tak samozřejmě dejte like, nezapomeňte. Ne, dejte, olízněte. Nezapomeňte jakoby napsat do komentáře, jestli chcete další ty dropy. No a my se případně uvidíme u dalších videí. Takže mějte se, zatím zdarec.